Dobrý den, jmenuji se Kristina Kichano a pracuji jako provozní manažerka ve společnosti zabývající se chovem prasat ve státě Yucatán. Spravujeme systémy čištění odpadních vod a se společností Aqua Vulcan spolupracujeme asi rok. Pravdou je, že jsme dosáhli velmi pozitivních výsledků, pokud jde o snížení zápachu a také zlepšení vlastností vody, které nám pomáhají splnit přísné normy. Co se týče instalace, první, která k nám přišla, protože nyní máme 3, které pracují na různých vepřínech, přišla sestavená a zbytek byl velmi jednoduchý. El primero que nos llegó, porque tenemos 3 actualmente trabajando en las diferentes granjas de cerdos. El primero que nos llegó ensamblado. Spustili jsme ho do laguny a uvedli do provozu. Další 2 jednotky dorazily rozebrané a jejich montáž byla velmi rychlá a všechny spoje v systému byly na svém místě. Příprava a umístění do laguny pomocí jeřábu je poměrně jednoduchá. Je to rozhodně něco, co nám velmi pomohlo při integrovaném nakládání s odpadními vodami, zejména s obtížnými odpadními vodami, jako jsou ty z chovu prasat. Jednou z hlavních výhod přístrojů Aqua Vulcan je jejich účinnost a krátká doba, za kterou se dostaví první výsledky. Od prvního okamžiku zapnutí se jejich působením zvyšuje koncentrace kyslíku ve vodní nádrži. Ahoj, jak se máš? Jsme u hlavní laguny, provedeme první měření po 5 měsících provozu pro vzdušňovače Aqua Vulcan. Funkčnost našich zařízení je potvrzována častými kontrolami. Jedním z nejjednodušších měření je měření koncentrace kyslíku. Měření se provádí 2krát. Poprvé na břehu, kde by koncentrace kyslíku měla být nižší než 0,5 mg/L a podruhé na provzdušňovači, kde by se koncentrace měla pohybovat mezi 1,5 a 2 mg/L. Tato koncentrace je dostatečná pro správný růst bakteriální kultury a zajišťuje tak optimální úpravu odpadní vody pro recyklaci. Posláním naší společnosti je pečovat o zdraví naší planety a jedním z nejjednodušších způsobů, jak toho dosáhnout, je vhodně recyklovat odpadní vodu pro další využití. Aby bylo dosaženo úplného vyčištění uhlíku i živin v odpadní vodě, umožňuje zařízení Aqua Vulcan souběžné aerobní procesy koncentraci 1,5 až 2 mg/L, kdy množství kyslíku roste tím více, čím blíže jste k aerátoru. A anaerobní procesy za hypoxických podmínek při koncentraci kyslíku 0,1 až 0,5 mg/L. V případě, že se jedná o anaerobní proces, je možné jej provádět současně. Zařízení Aqua Vulcan lze použít i v těch nejobtížnějších podmínkách, jako jsou nádrže složitých tvarů a husté kaly. Rychlost implementace systému Aqua Vulcan šetří časově náročný a nákladný proces projektování. Díky možnosti použít provzdušňovače Aqua Vulcan ve většině nádrží je proces přizpůsobení velmi snadný a rychlý. Kromě rozmanitosti nádrží, ve kterých se zařízení Aqua Vulcan používají, je další výhodou vysoký počet průmyslových odvětví, ve kterých lze aerátory použít. Jedná se o celou řadu zařízení od běžných čistíren odpadních vod přes méně náročné až po složité případy, jako jsou například závody na zpracování vedlejších živočišných produktů. Díky snadné obsluze perlátorů Aqua Vulcan šetří personál čas a minimalizuje údržbu. Kromě toho není třeba při instalaci a údržbě vyprazdňovat nádrž. Provzdušňovače Aqua Vulcan jsou také ideální pro použití v sekvenčních nádržích čistíren SBR. Díky plovoucí konstrukci není výkon provzdušňování citlivý na změny hladiny kapaliny, což má pozitivní vliv na procesy. Snížením otáček motoru pomocí frekvenčního měniče můžeme obsah nádrže promíchat, aniž bychom do ní vnášeli kyslík, který je pro správný průběh denitrifikačního procesu nezbytný. Na druhou stranu provoz provzdušňovače při vyšších otáčkách motoru umožňuje dodávat kyslík během nitrifikační fáze.
Nejdůležitější je, že jednotky Aqua Vulcan se snadno používají a instalují. V naprosté většině případů jejich instalace nezasahuje do stávajících podpůrných systémů čištění odpadních vod. Navíc je servis a údržba těchto jednotek rychlá a snadná, což oceňuje řada firem. Důkazem výkonnosti našich provzdušňovačů jsou častá měření kyslíku, jako v uvedeném příkladu, kdy byl zaznamenán výrazný nárůst koncentrace kyslíku již po 1 hodině. Nainstalujte si hotový provzdušňovač Aqua Vulcan, který vám významně pomůže s hospodařením s odpadními vodami.